Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Origins. No a v dnešní epizodě budeme opět pokračovat vedlejšími questy, takže nebudeme to zdržovat a jdeme rovnou na to. Thank you for stopping. My husband was a protector like you. I have screamed myself hoarse for days. No one cares. What seems to be the problem, Nebet? My Titus. My poor Titus. Imprisoned at the barracks for trying to leave the army. He's a deserter. No, a hero. He'd had enough, stood up against the Roman army and joined the rebels. Please, he's my only child and all I have left. I will look into it. Do not worry. No dobře, uvízlí na vodě, podíváme se na to. Tak, cíl byl nalezený, skvělý, já si tady vezmu koně, to je dokonce ten můj, myslím, že jo. Tak jo. Koukám, že tady je nějaká ta pevnost, takže to tady jdeme rovnou vyřešit. A pustíme se asi rovnou do toho, hele, tadyhle koukám. A počkat, uděláme to trošičku jinak, já bych tu chtěl, ne. Dobrý, já bych tu chtěl vylíz nahoru. Tak jo, a když mě tenhle ten týpek neodhalí, což mě teďka odhalil, tak bych na něho skočil, no ale... A, co se dá dělat, tak na něho skočíme teďka. Tak, fajn. A tady ještě vybereme nějaký ten poklad cestou, že jo, protože tohle to je pevnost. Tak bychom tu mohli něco málo vybrat, tak. Dobrý, ty jsi dole, teďka si podám tebe. Tak, fajn, a teďka ty samozřejmě tyhle ty ostatní, ty by si na mě stříhal lukem, takže tebe můžu taky vyřešit. Tak, kruci, počkat. Dobrý. Tak, jen pojď, haha, odražený úder. Tak jo, a můžeme zničit i tady tyhle ty ostatní, no koukám, že to odražení úderu se docela vyplatí, když tady jsou tyhle ti s tím štítem, protože potom je krásně takhle odblokujete. Tak a můžete je rovnou rozsekat, hele, tady někdo zapálil ty, jo, tamhle nějaký sráč zapálil ten oheň, no jo, co se dá dělat. Tak jo, tolik životů mu zbylo a přece jenom stihl zapálit ten blbej oheň. No jo. Tak, fajn, ale my tady nejsme hlavně kvůli tomu kempu, my tady jsme kvůli té záchraně, že jo. Tak, fajn, hele, s tebou se už nebudu párat. Tak, zdravíčko, kámo, já se tu ještě podívám, kde by mohl být. No, ukrytej ten poklad, což by mohlo být možná někde tadyhle, ale... Ne, to bude spíš někde... Buď tady nahoře, anebo až v té druhé budově. Tak, fajn, počkat, nebo tadyhle. No, je to tu docela rozlehlý, takže to může být kdekoliv. Tak, počkat, skočíme tady dolů. Tadyhle to je, skvělý. Tak, nějaký lovecký luk. A já jdu asi vymlátit ještě tadyhle ty sráče, abych tady měl už potom klid. Tak, fajn, tyhle ty silný údery, sakra, já jsem to na ten meč moc nepoužíval, ale dívejte se na to. Ono celkově, já jsem tady tyhle ty údery moc nepoužíval, ale jako když jsem to teďka zkusil, tak to dává docela dobrý poškození. Trochu mi to připomíná až souboj tyho ze zaklínače. Tady tohleto, ono celkově to možná trošičku bude připomínat nějaký hry. Něco to má z Dark Souls, něco to má ze zaklínače a tak dále. Takže celkově hlavně ten soubojový systém se podobá více tady těmhle těm hrám. Je to trošičku odlišný od jiných dílů Assassin's Creed, od těch předešlých. Tak. Vypadá to, že syn by byl zachráněný, kde jenom odešel, ha? Já už jde konečně za mnou. Tak, fajn, musíme tady najít jenom cestu. Tak, fajn, doufám, že jdeš hezky za mnou, protože já tady mám
Možná ještě cestou menší problém. Tak jo, hezky, hezky slek z toho koně. Tak. Skvělý, a kde seš, kámo, hele, ty jsi skočil úplně nahoru? Jo, ha, možná on se bojí, protože... Ah, tady jsou pořád některý strážní, tak. Dobrý, já si myslím, že máme cestu čistou. Why would the army lock up their own men? Papo taught me to be a fighter, but he believed in honor and justice. The Navak of the Roman fleet at Apollonia Marcellus Asina is planning an invasion. Ah, they mean to take Egypt. Yes, so I deserted. I will not stay here doing Leander of Flavius' dirty work. Where's the Navak? On his ship. He patrols the waters between Cyrene and Apollonia. Killing him will throw the fleet into chaos. Go with his head, Titus. I will deal with the Navak. Tak jo, my už si s ním snad nějak poradíme, hele, kde to je, až někde tady. No tak tohle svoukneme rovnou i tenhle ten outpost. Přičemž splníme ještě tady tenhle ten úkol. No a jo, zatím tady teda krásně, akorát teďka se budeme muset trošičku, projet, jelikož je to nějaký ten kiláček odsud, ale tam jsme co nevidět. Tak, fajn, a teda mrkneme první na ten outpost a potom půjdeme na tu loď. Tak jo, parádička. A tohle to je teda jenom první úkol, že jo, v téhletý epizodě, kruci. No jo, ale co se dá dělat, hele, tak počkat. Ale ne. Ale jo, naštěstí kůň zbrzdil ten pád, takže jsme to přežili. A už si můžeme tady krásně plout. A co ten kůň, hele, žije? Já doufám, že žije, že... No, i když nejsem si úplně jistý. Kruci, no to je jedno. byl tak na zkoušku, ale hele, tenhle kůň byl vážně docela dobrý, to by byla škoda, aby takhle, počkat. Tenhle si nasednu s dovolením. Tak, fajn, nebo to uděláme naopak, hele. A půjdeme tamhle první a potom až na ten outpost, protože přece jenom tady tahle ta loďka, ta je v pohybu a ten outpost tam pravděpodobně je někde na... Je někde na souši, takže tam se na nás hezky počká. Tak, fajn, tohle to není žádná, že by to byla taky to, ne, tohle to asi nebude nic. Tak, je tohle, to je ta loďka, fajn. Jdeme teda rovnou na to. Jdeme je tam pořádně rozsekat. A nevím ani, jakou máme úroveň. 38, dobrý. A potom to nás bývá 22 000 ještě. No a co jsem to ještě chtěl, jo. Potom bychom si mohli upgradenout, až budeme mít nějakou tu... počkej, já jsem zapomněl. Jo, 39. úroveň. Tak bychom si mohli upgradenout ještě ty zbraně na to. Tak. Dobrý, myslím si, že jsme na místě. Ještě trošičku doplujeme, hezky si skočíme, no dobrý, šipku do vody. A teď jsme na té lodi konečně, tak jo, zdravíčko. Tak, fajn, ale ty jsi mě stihl seknout, jo. Tak, ale náš cíl je tadyhle. Ale no tak, já jsem ho mohl, a to je jedno. Kámo. Počkat, tohle zrovna měl být takový epický závěr, ale... Ale cože? Tak. Já si myslím. Akorát on spadl dolů a já ho... Já nemůžu možná potvrdit to zabití, hele. Tak, fajn. No, dobrý, nakonec se to teda ukončilo, tenhle ten úkol, tohle bysme měli a teďka ještě na tady tenhle ten outpost, že jo.
Tak, fajn, doufám, že je teda tady, ještě to pověříme, jasný. Tak, jo, je tady nějaký poklad, samozřejmě nějaký ten kapitán. Takže jdeme asi rovnou na věc. Tak, fajn. Já jsem myslel, že mu dám tu řetězovku, ale to se asi úplně nepoštěstilo. Takže tě tady rozsekáme. Tak, fajn, kámo. To by dám tady. Jeden takovejhle úder a my tady potřebujeme vybrat ten... No, ještě ten poklad. Nespí tady někdo? Vypadá to, že ne. Tak jo, nějaký ten lovecký luk, ten si tam rovnou mrskneme, když ho máme. Tak tohle to ale, tohle to byl on. No, vypadá to, že tohle to byl asi on. A ještě ten kapitán je tady někde. Že by tohle to byl kapitán? Tohle to nebude kapitán, hele. Hele, kde je sakra ten kapitán zase? Oh, tohle to bude zase hledání. Tak, fajn, tohle to ale taky hádám, není úplně on. Že by byl ještě někde tadyhle ukrytej? Počkej, tadyhle musí být ještě někde kapitán. A zatím ho tu teda nevidím, že by se to... Že by ten outpost byl i s tou lodí. Jakož tadyhle jako kapitán není. Tak, mrkneme na tu loď ještě. No a možná se to nějak pojí ještě s tou lodí, těžko říct, anebo tadyhle chrápe v tom vedlejším stanu. Já fakt nevím, ale tadyhle je to čistý. Proč já se tady združuju s blbým kapitánem přitom... to je jedno, mrkneme ještě na tu loď. Ale to hádám nebude k tomu. Ale omrknout to samozřejmě můžeme. Tak, fajn. Dobrý, tohle by byl jeden a teďka... Ještě zneškodni tyhle. Tak, fajn, paráda. A teďka ještě tady tenhle ten zbytek. Tak, fajn, doufám, že jsi vážně nešel volat, ale kámo. Ty jsi šel vážně volat po sily. Tak, jo, dobrý. Akorát, jak na to tak koukám, tak kapitán pořád nikde a my jsme tady dokonce uhořeli. Tak, fajn, hele, nevadí, aspoň se nám možná zobrazí ten kapitán, když tady půjdeme po druhé. Protože... Tam jako nebyl a tohle to vypadá, že taky nebyli ti kapitáni. Takže na to mrkneme ještě jednou. Wow. Tak, fajn. A jde se na to. Tak, dobrý, tenhle ten je dole. Tak, jo, tadyhle jsou ještě nějaký šípy, takže to můžeme asi rovnou... No, začít střílet, že jo? Tohle to jsem minul? Zajímavý. Tak jo, ale kde sakra lezeš, kámo? Tak, já se tady sezbírám nějaký věci a... No jo, kapitán nikde. Kapitán tady vypadá, to prostě není. Tak, fajn, hele, tamhle je někdo, počkat, tohle to vypadá jako kapitán, ale ty už mě, kámo, pěkně sereš. Tak, fajn, jo, jasný, tadyhle ho máme. Tak, ale já hořím, ale ne, já zase hořím. Doufám, že tady neuhořím, vážně. Tak, a kapitán je dole. Skvělý, místo by bylo dokončeno a my se můžeme přesunout asi jak to tak vidím na další quest. Tak, jo, past na potkany. Myslím si, že můžeme jít na to, ještě tadyhle je nějaký úkol. Tak. Rovnou vyrazíme.
Tak, fajn, počkat, já bych to vzal asi první tadyhle ten, protože je na nejnižší úroveň, takže to vezmeme. Vezmeme si tady koně. Hezky se tam dopravíme. Tak, fajn, tadyhle ještě nějací vojáci kolem. Mě nás moc nezajímají, takže jdeme na to. A hele, ještě bych to viděl na tak jednu, dvě epizodky vedlejšáků. Já fakt nevím, jak to tady stihneme. Možná jenom už jednu. Ne, to asi ne. Jakože, kdybychom stihli tadyhle v té lokaci všechny v této části, tak by to možná na tu jednu, ale spíše dvě vyšlo, takže asi tak, ale to samozřejmě asi nestihneme v této epizodě. Tak. That was the greatest thing I ever witnessed, and I once saw a snake swallow a cat whole. A cat? Really? And who are you? Esiocles, but all my friends call me Esio. Well, Esio, I am Bayek. How did you do that? Are you magic? Will you leave some more for me and my friends? I can tell you about my home, the most amazing city of Cyrene, as we go. How can I refuse such a gracious offer? Lead the way, Esio. Me and my gang will give you the grand tour, Bayek. You have a gang? Yes, I'm the most important child in Cyrene. I can see that, Esio. Let's go to the baths. It's no, tak fajn. Walk around naked, being scraped and scratched and rubbed with oil. Tak, jak vždycky Bayek tady nasadí ten dětský běh. Tak jo, no, konečně si zrychlil. Ale vypadá to, že se potom budeš držet v té jeho rychlosti, jasný. Why is like that a hard to find, Esio? Tak, fajn, a tadyhle máme skočit, OK. Sure, Esio. I could do that with my eyes closed. Come on, everyone. Come see Bayek fly. Tak jo, no, jde se na věc. I wasn't sure myself, Esio. You swoop through the air, so like next? An eagle. You're Egyptian, right? My father says you don't worship the same gods as we Greeks. We have some in common. Like Serapis. Oh yes, Serapis. I've heard of him. Apollo is all Greek and my favorite. He likes poetry, music, wine, and all that kind of stuff. But I like him because he has a bow and arrow, and he likes to hunt. Do you like to hunt, Bayek? I do. I used to hunt with my boy, Esio. If you jump from his temple there, tak, fajn, no, občas tyhle ty dialogy, to je takový čas na odpočinek vždycky danýho let's playera, který nemusí úplně vkládat do toho svůj komentář, ale dívejte se na to obecenstvo, co tady máme, no tak to je parádička, tadyhle je ještě pevnost, na to bychom se taky mohli mrknout. A jo. Budeme teda následovat tady ještě toho chlapce. Tak, fajn, a tadyhle zase skočí dolů, dobře. Tak jo. Now you did it! You did it! Alfred Bayek,
does the impossible. Let's go to the next jump. Tak, fajn, ale další skok, hele, jak dlouho tohle to bude trvat, kámo? Já už jsem tě tady ukázal skoky, no hele. She used to play with me all the time, but now all she does is moon over that magistrate guilty. Tak, fajn, teďka tamhle, jo, akorát koukám, že tohle to je nějaká pevnost. No dobře. Tam nevím, jestli se úplně lehce dostaneme, jestli nás tam budou vítat, ale zkusím tam vylíst a nějak to vyskákat. Tak jo, počká, tadyhle úplně nechci. Já to potřebuji jednoduše vylíst a skočit. Tak. No. I will not forget this day, Bayek. We should honor it. I officially name you the Flea of Cyrene. I will treasure it. Goodbye, Ezio. Stay out of trouble. I can't promise, but I will try for you, great flea. I hope you get to hunt with your son again soon. So do I, Ezio. Tak, fajn, no, parádička. Tohle to by bylo a já rovnou skočím na tenhle ten outpost, protože je tadyhle, koukám, blízko, takže ho můžeme rovnou splnit. A příště budeme pokračovat vedlejšákama, takže teďka ještě tady tohleto. Tak, fajn, ale počká, já potřebuju se chytit tadyhle za nějaký. Jo, skvělý. Tak. A jde se na to, hoši. Kde jste? Tadyhle to bude opět sranda, takže tady někdo, nebo tady jako to je čistý, hele, tahle ta pevnost, ha? No, nejsem si úplně jistý, ale tady toto vy už někdo bude. Tak jo, tři šípy. Tady tenhle ten luk máme vybavený. A jde se na to. Tak jo, jeden dole. Tak, fajn, aha, ok, tohle to taky trefilo. Já jsem si dal totiž nějakou abilitu nějakého zpomalení, takže tohle možná mělo za důsledek, že to bylo potom trošičku pomalejší. Tak jo, počká, tadyhle po mně někdo jde. A zkusíme ho hnedka sejmout, jakmile vyleze. I když, no, tohle jsem čekal, že ho to nezabije na jednu ránu. Tak jo, no jo, jen pojď, kámo, jen pojď. Ať už to máš za sebou. Tak jo, skytal si nějaký oheň, co? Tak, fajn, vypadá to, že pořád hoříš. A jo, zbylo ti tak málo a přece jenom žiješ. Tak, jeden úder a jsi dole, kámo, a? Vypadá to, že seš o nás zapálil. Tak, fajn, jdeme vyřídit ještě tyhle ty stráže. Takže tohle to je jeden. Reťazovku se nechám až teďka. Aha, ok, možná ani nebude potřeba. Tak jo, ale... Tahle ta pevnost je vážně dost velká a já nevím... tadyhle už je někdo. Koho by asi stálo za to sejmout. Tamhle taky. Tak. No dobře, hoši, jen pojďte. Tak, je tu někdo? Jo, tady vypadá to, že je jeden týpek. Tak jo, ten je down. No teď mám, hoši, pro vás překvapení, pokud se mi to povede. Tak jo, což vypadá to, že asi nepovede. Ne, u tebe se mi to rozhodně povede. Tak. Skvělý, tohle by bylo, ale zatím to jde docela dobře.
Teďka jenom vždycky najít. Teďka najít ty poklady a... Tak, fajn, omlouvám se za menší střih a kde jsme to skončili, jo, někde tadyhle. Tak, já se tady ještě podívám. Jestli tady něco není a fajn, vypadá to, že... Něco, co bychom mohli... Tak, je uhlíkový krystal. Jo, uhlíkový krystal, já jsem myslel, že se to jmenuje modrý krystal, či tak něco. Tak, fajn, už to vidím sakra po desátý a pořád se mi to plete. No, kdyby po desátý, rozhodně ještě víckrát. Tak. Teďka se jdeme podívat do týhletý. Do tohohle interiéru. Tak, jo, tady něco je, nebo ne? No, ale tady vypadá to, že se neukrývá žádný poklad. Tak, fajn. Teďka, tadyhle je taky něco. Ale nic, co bysme asi hledali. Tak, jo, tady nějaký náhrdelník, jasný. Dobře, tak. Tadyhle taky nic. A teďka se asi přesuneme, já nevím, někde tadyhle? Tadyhle něco je nebo není, ha? Počkej, já se mrknu nahoru. A tadyhle jsou jenom obyčejný tyhle ty blbosti. Tak, fajn. Jenže já bych tady chtěl najít veškerý ten poklad. Což se mi asi nepovede, protože tady už jako začínám docela bloudit. A mrkneme tadyhle nahoru, hele, tadyhle je nějaký quest. Či něco, No dobrý, možná to bude ještě na druhé straně nějaký ty poklady. Tak, fajn, jdeme vyřídit tyhle ty strážný. Tak jo, tenhle o ničem neví. Takže zkusíme dát do pětu řetězovku. Tak jo, excelentní. A teďka ještě to prověřit tadyhle. Hele, tadyhle něco musí být, nebo ne? No, ale vypadá to jako bídně, hele, s těmi poklady. Tak, tadyhle je nějaká ta kořist. Ale no tak jo, tadyhle jsou, aha. Tadyhle to vypadá, že se bude něco ukrývat, takže jdeme první zde. Tak jo, nic extra. Tak. Vydá zdravíčko, vypadá to, že tady je nějaká návštěva, ale no tak. No dobrý, tak já si slezu teda dolů. Jo, tadyhle je i kapitán. Tak jo, takže nakonec se to semele v téhletý budově. No dobře. Tak, ty seš dole. No a jen pojďte. Tak, ještě velitel tady chybí. Ještě nám tu chybí. Aha. No tak fajn lidi, omlouvám se za menší střih. Každopádně už jsem si říkal, že by nebylo asi úplně ideální natáčet celou tu pevnost znovu, takže jsem to tu střihl. Nějak jsem to tam vybil, myslím si, že jsem našel 2 ze 4 těch pokladů tam a kapitány a velitele jsem teda zneškodnil všechny. S tím, že dál už jsem mi s tím drvat nechtěl, jakož jsem vážně nemohl najít, kde jsou ty zbývající poklady. Tak jako tak už mi stačilo teda na vylepšení tady tohohle nátepníku, takže ten je teďka vylepšený. No a jo, v dnešní epizodě už to bude tak všechno, příště půjdeme plnit tady tyhle ty vedlejší úkoly, tady už jsou jenom 1, 2, tady je ten třetí a potom máme ještě ten zvědův stůl plus tadyhle ještě kočičí kolébka úkol, takže asi tak, tadyhle je nějaká pevnůstka, na to bychom taky možná mohli mrknout a plus je tadyhle ještě zhledání nějaký vedlejšák, takže no, je to ještě docela dost a v neposlední řadě bych chtěl ještě ukázat tady tyhle ty vedlejšáky, který tu jsou blížící se hrozba.
To ale nevím. Jo, to by nemělo být DLCčkový úkol. DLCčkový úkol je jenom tohleto, že jo. A tohleto je hlavní. No, každopádně potom tady máme kořist Filaku, to nic. Bajekův slib taky ne. Ohně. Dionysie, démoni v poušti, blížící se hrozba a v jeho tajných službách. Takže na něco z toho musíme určitě ještě mrknout. A pro dnešní část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!